Známé figurky pražské galérky. To je přeci on. Toufar. No jo. Co tady chceš? Přišel jsem ti poděkovat. A nešťastná láska, která končí vraždou. Jménem zákona otevři, policie! Co se děje, pánové? Hergot, kasařský náčiní. Pan Pěnička? Jo. Případ, který řeší samotný Rada Vasátko. Ta holka hodně ví. Víc, než si myslíme. Máme zjištěno, že ta kasa v Legiovance byla rozpáraná tímhletím vaším vercajkem. Pěnička a Parablíčko. V neděli ve 20:00 na CS Filmu.